Googli na horní lajně. Já to mám výzorný. Já to zkusím. Já nevím co. Follow the wind. A nebo tak něco zmáčky. Já nevím, jestli jsem to hrál někdy, tyjo. Já mám pocit, že už jsem to hrál, tyjo, a brečel jsem. Ale tak zkusíme to, no. Tak snad máš pravý hry. Ježiši, když jsem odsi nevzal tady tu sračku, no tady bych věděla, tak si nevím, tady mazaný. Ježiš, tady to bol... Co je? 17 měsíců ani nevím, proč ti dávám peníze tak dlouho. Ježiš, to ono to skáče. A mě asi po něm. My mind's telling me no, but my body... Platí to i teď. Dobrá práce. Dobrá práce. To nějak trvá, mamko? Ty nakupuješ půl hodiny, nebo? Jo, to mám kolem, nebo nakupuje. Co to je? Co to dělá? Pomoc, mami! Mami! Ty to neznáš, Turel? Ne. Mami. Já taky ne. Já taky ne, já všechno mačkám. Já mám z mamičky strach. Mačkáš a nějak to nejde. Mám tady Terezku. Já i proč to dělám? No, skoro jsem tě měla. Nejdu, Tereško. Pojď, dělej. Ne. Máš plný HPčka, nikdy jindy. Pojď sem. Máš plný HPčka, pod Turetou. What the f***? Já si půjdu do prdele. Děkuji, mami. To je ale štědrý Ježíšek. Hele, Čičí. Ale já hele, Čičínka, o samotě. Sakra. Deniso, vidíš mě? Čičínka je rychlá. Víš, aký je rozdíl v krájaní cibule a koně? Volky dává. U obi dvoch plačeš, ale věš, že do guláša to před zapatří. Jí pomňam. Deniso? Jo, je to moje chyba. Je to tvoje chyba, Denisko. Měla si tam napurtit. Ty, takže, vado, na... to je úplně jiná hra. Všechno záleží na tom, jestli na ty lince, jak přijde na ten mid, jestli si dám něco nebo ne. Aha. Babi. Jo, dobrý. Takhle. Onda vasagi. Ale já nemám... Co to byla? Tereska mě prý nechává jít. Infinity, já rašnu Infinity to místo toho. Ona musí být na mě, mám málo. Protože mám málo, ne? Asi. Jo, yeah, to je to stejná. Ani vás nechci vůbec. Tým. Hele, přijde na mě. Bojíš, ani vás nechci umírají. To kecáš. Ano, je to pravda. Ty, když ho zalutím. Vedle. Hlavně ho zastav. Nějak. Já nás neberu. Jestli má Včko, tak jako... Aha. Yeah, Ale já nemám manu. Protože nám mám se, která stojí a ti nás nepomíráme. A teď kvůli tomu umřete všichni. Protože jsi spala se na mě. Protože jsi úplně blbá. Ty strašně toxic, Tereško. Ale já říkám pravdu. Aha. No tak, ber ho. Mami. Terko. Ono mě to... No. Hej, nech mě bejt, proč jsem ti udělala do prdele. No sáci, dá celou dobu na někom jiným. Kvůli tomu jsem to nasídila a teď kvůli tomu prohrajeme. A protože jsi nebyla i na mamce, že bylo, tak to nasídila taky. A pak jsi na mamku a pak to nasídila babička. Co povídáš? Jste toho draka teda uklikali. Jak je možný, že hraješ Twitche a mačkáš tam, jak kdybys hrála Katarínu? Mami, mami. Tak já jdu pryč. Na tebou. Mami, kila. Jak to, že jsem tak pomalá? Nemáš koně, no. Zahodila si koně, asi. Aha.
Aha. Aha. Já si musím přečíst, co dělá ta ultina. Chat! Ne! Radko, vydrž! Řekl jsem si, že na Vánoce budu štědrý a pošlu lovásky mému oblíbenému mrtvému streamerovi. Ty vole, mami. Ale už teď. Mám moc krátkej meč. Jak to, že on je tak furt nakrmenej? Zabijte to. Nekrmí, co to jumí? Aha. Jejda. Jejda, čičí. Nech mě. Ježišmarja. Já jsem tě nechal jít. Ahoj, Radko. Tam se to nahází. Ještě ráno, hele, hochuj. Dvakrát cipneš a seš čudu. Aha. To jsi měl spíš drát pryč, hele. Jdu. Byl jsem blízko. Pičovina. Ale! Ježišmarja. Pane bože, dostávám pojď. Ještě stačí mačkat pravý tlačítko. Já ho nevidím, tak já jsem tady zase sama, ne? Máš Denisku na sobě. Deni, jak Ježišmarja, co mi je? Do prči. Není nad rozvíjení rodinných vztahů o Vánocích. Ale tak do prdele. Trefil jsem se. Jo, trefil jsem se. Postav se větru. Aha. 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 Tak to jsem pohnojil. To s tou Yumi jsem nepočítal vůbec, co to nevím, jestli dáte, hele. To byste nesměli tu turetu dávat, jo, to asi děláte, no. Možná i ten inhibitor dokonce, jestli mamka bude mlátit do inháče. A ještě to začíná, ty vole. Mami, to dáme. Jo, vy jste to dali pěkně. Na koníčkovi, utíkej. Utíkám. Jsem vám dal čuchnout, ať jste ještě víc nasraní, až prohrajete. Který právě se dostala 200 korun za nejlepší akali a dokonalý rozbor, hej. Tyhle. Já si myslím, že to není na supporta. Aha. Já bych to viděla i na junglu. Jo. Jo. To já teda nevím. No. A kurňa. Kolikrát to už jdeš? Čiže do prdě. Mami! Už jdu dom. Kde seš? Aha, mě ta tureta nezajímá. Už nezajímá, sakra. Nakoupím si, anebo si dám pár kilů ještě. Dám si pár kilů. Aha. Na to najdovali, jo. Mami! Dělej mačky, Radko. To je mačka. To umačka, what the fuck? Já to nedám, Denisko. What the fuck? Co to je? Ten APS je fakt chujovina, tyjo. A to ještě nemá ani legendární item postavený, nebo mytický. Kudlatej se to tak strašně blíží. Jo, no. A teď se to blíží ještě víc. Mami, bekuj. Proč? Tak se podívej, dupám. Co to je? Co to je? Co to je? Já jsem se nemohl hejbat! Jo, potem! Ale ty vole, přes oni tam... Já jsem si měl koupit ty merkurky! Ježiši, že jsem měl GA. Já jsem nemohl hrát vůbec, to bylo hrozný. Kulky, to nestíhnete! To je GG, no. To je za těch pár kilů, co jste mi dali minulou hru. No ale proč mě nakupuješ, když jsi mrtvá? Počkej. To není dobrý. No to není dobrý. Už to je dobrý.
Hýluj. Já hýluju furt. Aha. Dělej, klikej, Radko. Oh, oh, no, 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 no. No, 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 no. Tak, a máme tak. Klikali jsme to. Okay, jsem teďka víc tanky, takže si už na mě nepřijdete. Já zabiju barona. Já vám umlátím ten Nexus minionama. Když to nejde jinak. Ale ne, můj kolan byl prozrazen. Pojďte na toho barona. Já vám ho seberu. Máte no. Docela se z toho asi farmíte, ty Radka už je 17. Mamko, pomož mi s tím baronem. Já zaujím ty miniony. Mamko, možná bys měl s ním pomoct tý bázi, oni ty miniony nedávají trochu. Mamko, utíkej! Já jsem ti chtěla... Ramil se vyžrá. To bys měl s tím šempem dávat zápas. No to neubráníme teď. No to neubráníme, protože naše matka... Už jsem tady!